Takže já vás zdravím s neskutečně velkým mínusem na účtě, ale u Prison Architect stavíme si vlastní věznici. Rozšířil jsem si jídelnu a doufám, že se to nějak urovná, protože mezi chvilinkou, co uběhla mezi těma dílama, už se mi pokusili dva uprchnout. A jednomu se to dokonce i povedlo, ten se pronoroval. Ale to byste nevěřili, jak se pronoroval. On se pronoroval tady, v téhle cele. Ale vedlo to tudy dolů, pak takhle doprava, pak dolů, tudy, vzal to sem, tady mezi ty a utek tudy. Jako vážně? Jako mohl jít sem, že jo? Přes zeď. A už byl volný, ale ne. On šel přes celý vězení mezi dvě budovy a utek. Jako to byl hodně výkonný vězeň. Jako toho určitě vzali někde z dolů, protože já nevím, za co by mohli zavřít horníka, ale prostě ho zavřeli a on se mi pronoroval skrz celý vězení o zrdu. Jako what? Já mám Vildu. Najděte Viliho. Vili to není, ale Vilda, to je jedno. Já teďka musím řešit důležitější věci, jako dodělaj mi tu jídelnu, nebo proč sakra tady není zeď, ale plot, nebo mám dostatek kuchařů na to, aby uživili tolik vězňů, nebo Hergot, tady se umačkali. Takže řešit Valiho, Vildu a takovýhle věci opravdu nemám čas. Tohle už bych mohl zrušit, protože bych prostě mohl. Zruší se to, jo, díky, tak. A možná tu kuchyň fakt budu muset rozšířit a dát tam další sporák. Nebo by prostě stačil ten sporák. Takhle hezky. Říkám hezky, umístěnej tady. Ale ty vězni, už se mi tady jako docela dost kupějí, abych to potřeboval rozšířit. Tady mají dvůr jako blázni, ale já mám velký prodělek. Co ta naše školka? Lesní školka je taková, no, work in progress, no tak zatím nic nebude. A jde se na jídlo, abyste se neumačkali. Jenom chci říct, že ty vězni, co tady mám, všichni byli s vysokou ostrahou, ne s maximální ostrahou, jo? Takže všichni byli oranžový, ne červený. Nebo prostě tmavě oranžový. Takže to, co vidíte, ty tmavě oranžový, to jsou ty relativně hodný, co sem přišli. To byly i třeba i ty šedí, jsou minimální ostrahou. Ale oni prostě dělali tak velký bordel, že prostě jo, prostě přišli, no. Tak si taky označili za, vidíte, já to mám uzavřený z maximálního strohu. Ale oni tady dělali takový bordel, že si vysloužili tenhle červený obleček. Takže nevím, jestli má cenu si sembrat ty s maximálního strohu. I když na druhou stranu, tady stejně budou mít. Takže ono už to vyjde na stejno. Jste na jedný 96%. To je dobré. To je velmi dobré. To sedí. Tak jo. Ne, že bych furt říkal, tak jo. Pravidla věznice. Ne, potřebuju psychologie. Jsou to magoři, co si bude povídat. Detailní zpráva. Poskytuje ti nástroje detailní zprávy. Blablabla, nějaký srčky a tak dále, já si to koupím. Protože když už jsme v mínusu, proč nebejt víc? Jo, proč ne? Tak co rozebereme? Tady takový hezký lesíček, no. Býval to hezký lesíček. Prosím, Greenpeace, nemlaťte mě.
Ale já musím v něčeho jít. Myslím, že to potom nechám chvilku běžet. Rozšířím si tuhle tu lesní školku. A pak z ní budu vydělávat, protože na vězně to neuhraju, ty mi vydělávají moc málo. Co jste tady tak vylezli? Jo, vy máte teďka, že jste na dvoře. Kolik potřebuju? No, jedeme ve frontě na samotku, no, tak to není problém. Lidi čekají si na umožnění návštěvy. Jo, aha, vy chcete rodinky. Už je zase jídlo. Vítě dvůr. Proč byste měli jíst? Jo, oni asi dávají najíst těm, co jsou na samotce, ne? Nebo jako... Teďka fakt nevím, počkat. To jako už teďka vaříte na večeři, no tak... No tak jo! Proč ne? Fajn. Jestli jsem to ještě neřekl, tak tuhle hru si můžete sehnat na Steamu za 28 euro, což je zhruba 700. Takže to by vám nemělo upadnout peněženka při snaze utéct. Tak, tady uděláme zeď, protože mě tady ten plot irituje. Jano, tady by určitě nikdo neutek. Co si budeme povídat, tady by taky nikdo neutek. A tohle už je čtvrtý díl dokonce. Nebo pátý? Hergot. Čtvrtý, tolik jsem toho nenatočil. Já mě se to plete. Teďka jsem si fakt nemohl vzpomenout, kolikátý je to díl. No nevadí. Co se vám furt nelíbí? Nezapomeňte dupat jako malý. No, asi potřebujete umýt. No, to už jsem pochopil, ale ty sprchy jsou prostě 5 litrů mínusu. Hodný jste. Zoufalý řešení, no. No jo, hodně zoufalý řešení. Tady nebude žádný strom. Nikde. To se spolehněte. Takže teď už je večeře. To se zase bude hromada. No jo, už tečou. Už natekli do jídelny. Já to můžu zpomalit. Oni nepapají, oni žerou. Ježíškovi chutná. Ne, to není Ježíšek, Ježíšek je jen, že jo. Tady je pankáč. Tady je Vilda. Já už v nich mám taky bordel. Neříkej mi, že mi ho propustili, nebo nebyl to, doufám, ten, co se pronoroval. Takže zastavíme proud dějin. Musíte mladit s těma příborama. Musíte. Vilda, pankáč. Pierre? Ne, ty jsi Ježíšek. A ty jsi, jo, ty jsi Ježíšek a ty jsi ten... Ty jsi Ital. Tak jo. Hned máme jasno. Dobrý je se pojmenovat. Koho ty mi jenom připomínáš? No, mít jenom postavu tak dobrý Hagrid. Ježíš Maria. Nic proti Černochům, ale vidíte ho? To je jasný Blade. To je jasný Blade. Kdo neviděl Blade, tak... GG, no. Tak co tady máme dál? Typickýho kanadského dřevorubce. Já nechci jakože stereotypy tady nějaký rozvržit, ale první co vidím, tak řeknu. Co ti udělal? Ty jsi určitě nějaký ajťák, nebo nějaký takový výraz prostě jenom. Nechte mě, pro boha, nechte mě, já jsem hodnej. A ty jsi hrál hodně Minecraft, co? Plochá hlava. Tenhle ten no stres. Ten pluje pěkně s proudem a dělá jakože nic. No.
Tak to byla naše dojemná chvilka v jídelně. Už jsou zase nespokojení. Vy se najíte a jste nespokojení. Ty budeš hlídat tady. Vy budete hlídat tady, protože oni určitě se o něco pokusili. Mít tak prachy, tak jim udělám ty sprchy, ale... Makejte rychleji. Já prostě potřebuju prachy. Počkat! Granty přece! Granty! Postav ošec... Aha. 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 Cože? Dobře. OK. To si počkáme, ale tak jo, no. A jiný už nemůžem. Jaha, tak tohle bylo, to byl špatný nápad. A dostaneme za 71 hodin? Před 70 hodin budu čekat na 16 tisíc. No myslím, že ty stromy, no ty stromy budou dřív. 9 litrů minus to se... No, tak myslím, že tady bude střih a vlastně se vozu, až nebudu tak hrozně moc mínusů. Takže zatím čau. Tak jo, už nám vyrostly nějaký ty stromy. No za chvilku vyrostou další, tady jsem to už jakože opravdu udělal, jakože zabral jakože lesní školku. Aby jsme toho měli víc, takže už máme aspoň 5 kilo. Je to málo, ale není to mínus. Takže já jsem spokojený. A furt je potřeba ta sprcha. A na tu opravdu nemám. Bohužel. Nevím, jak to provedu. Protože granty si jiný vzít nemůžu. Protože mám už dva. A víc mi to prostě nedovolí. Tady... Co je za 5 kilo? Psychologie, no, úvěr, no. Ani do jednoho se mi nechce. Hodnocení radši ještě nefunguje. Takže teďka budou mít jídlo. Snídaně. Takže mám granty. Něco, co by mohlo být... Něco, co by mohlo být užitečný. Najdi, kde si zakázaný narkotik. No tak mohl bych. Ale čím víc vězňů, tím líp pro tenhle úkol, protože je pravděpodobnější, že to u sebe budou mít. Už se zase mlátíte. To vám tu teda vydrželo dlouho, ten lidi. No, to víš, že jo. Nakrmených 100%, no výborně. Na to je taky úkol. Ale já ho zatím ještě nemůžu aktivovat. Ta je na tomto blbý. Jinak. Děkuju za všechny lajky i dislajky. Pokud jsou teda udůvodnění nějak. U minulých videí. A to asi všechno. Co bych tomu řekl, už mám svý... Ne, vy se tady melete. Na ně trhat. Musel si rozmlátit ten záchod. Já to akorát budu muset zaplatit. Přijdeš si jak velký kluk, no. Zničil si z kostela, to jsi teda borec. No. Prodáme dřevo, kolik za to bude. Už máme 1700. No. Tímhle tě... Kdo, kde, proč? Ty s minuškama zabil polu. Ty tam schníješ za tohle. Umlaďte ho. Co nejvíc. Jo, ty se jmenuješ King, jo? Ty jsi mi zabil druhý, jo? Takže potrestat další 24. Počka, to jsme jako vymlátil půlku zboru, jo? Zabít.
Neprosím, jako doufám, že umře. Kde je King? Kde je King? Kdo z vás ho drží? To není on, není on. King, tak. A chcípneš tady. Zabil jsi mi 5 poldů, za to chcípneš. Co si děláš, sranu? Tam naběhne 5 bachazů a on je všechny nůžkama oddělá. Co to je jako? Pse. Tohle teda ne. Spoura, vážně? Hrajte co? Spoura. A já nechci, aby mi zase většina mých bachařů vcípla. Prosím. Prosím. Ach jo. Proč se tam nedostanete? Otevřený dveře jsou. Tak. Zlikvidovat. Jeden to schytal. Ach jo. Vy opravdu máte moc elánu. Co to větší ochranku? 11 klíčů, no tak kdyby vás 11 uteklo, to je moc, to nechci. To opravdu nechci, tak. Vy to prohledáváte nějak rychle, možná by mi to vadilo. Tak. Co je potřeba? Co je potřeba, co je potřeba? Možná, aby byli klidnější. Tak jim dáme psychologa. Aby byli klidnější, dáme jim na zvlácení psychologa. Co tenhle ten furt žije? Vy jste ho nenechali vyhladovět? Asi tam zdechne. A dobře, já se tam kouknu. Kukni se tam. Ty jsi ho ošet... Tohle, tenhle se neošetřuje z jednoho zřejmého důvodu. Je to parchant. Doktore, odejdi. Tak. A ty umře. Nevím, jak dlouho budeš umírat vražit. No. Vražil jsi tady, 5 lidí jsi mi zabil. Ty se odsaď už nedostaneš, tak. Hej. Co zase? Vy jste v poslední době dost nasraný, nezdá se nám. Ty sprchy jsou potřeba hodně. Ale já nemám vůbec nic. Já to potřebuji ale větší. Já tuhle plochu potřebuju větší. Furt nemám prachy. Tak, dřevo. Prosím, prachy. 5 kilo, ale 11, 12. Za stromy. Tak tohle je pěkně blbá situace. Nemám prachy. A než vyrostou stromy, to bude trvat hodně dlouho. No tak, tenhle díl bude kratší. Teda aspoň myslím. Já se s váma loučím. Děkuji, že jste koukali. Já budu muset vyřešit tuhletu finanční krizi. A uvidíme se u dalšího videa. Čau.